Zase tady máme jedno zaprávorání. Harry Styles to jen tak vybral na koncertě v Londýně, kdy uklouzl pokyvy, ale zvládl to s úsměvem. A nebojte, neházeli po něm schnilé ovoce, aby odešel z pódia. Kiwi je název jeho písničky, tak proto na pódiu přistálo. Bulvární plátek tagoval Zaru Larsson v recenzi na její koncert s nadpisem Zara v průsvitném tričku ukázala intimní piercing na bradavce. Zpěvačka se nad tím pozastavila a reagovala dotazem, zda novináři studují, aby pak psali o bradavkách. Musíme uznat, že k hudební recenzi měl článek opravdu daleko. Nejspíš se chystá velký comeback kultovních NERD. O víkendu se spolu po delší době objeví na pódiu a teď to vypadá, že po 7 letech tahle parta vydá i novou desku. A pozor, první singl by měl být venku dnes v podvečer. Kylie Minogue a její bývalý Olivier Martinez jsou údajně odhodlaný dát jejich vztahu ještě jednu šanci. Tihle dva se rozešli v roce 2007 a pak měli oba jiné vztahy. Olivier dokonce stihl zplodit syna. No a teď si spolu prý rozumí víc než kdy předtím, takže to zkusí.